in the game, Captain C, box číslo 6, keců už bylo dost, jdeme na to rovnou. Když jsou Stick and Jersey parádní karty, už bych uvítal něco jiného. Tak. Poráže něco hodně naducenýho. Pojďme nejdřív na řadovky. Fern Flamen, Boston Bruins. Rod Longway, Washington Capitals. Tak. Base Gold, Johnny Busick, Boston Bruins. Tak. Haha. Brankář, Roberto Luongo, Vancouver Canucks. A Vinile Cavalier, Tampa Bay Lightning. Už jsem viděl podpisovku. Lepší už to asi nebude. Garth Butcher. Tuším, že St. Louis Blues. Jo. Hola, bude to lepší. Matsundin, Toronto Maple Leafs. No, to se mi hodně líbí. Tahle karta potěšila. Tuším, že to asi bude i SPčko. Pro změnu. Captain C Junior, Captain's Gold, Colton Sissons. No jestli teda má takhle vypadat Game Used Jersey Silver, tak nevím. Zde Nochára. Krásná to vyberevná Jersey patch. A poslední karta je zase Matsundin. Captain C International Captains. Matsundin Sweden. Dvoubarevný kousek dresu. Jedná se o silver verzi. No. No tak jo. Zase tři perfektní Game Used karty. Zde Nochára je fakt bomba. A pouze silver verze. To už by si zasloužilo aspoň gold. Pak Colton Sissons, Captain C Junior Captains. Tohle jméno mi vůbec nic neříká, ale nevá. Třeba teprve začne hrát pořádně. Matsundin, moc pěkná karta. Captain C International Captains, Švédsko. No a ještě podpisovka Matse Sundina. Tak, další výborný box za náma. Ještě nám schází 4. Snad to bude tak dobrý, jako je to doteď. Tak jo, mějte se zatím.